Takže zase po roku, jak jsme se hnuli či nehnuli s konopím, nebyl to úplně pro konopí nejšťastnější rok, nebo nejplnější bych řekl konopí, nicméně něco se dělo, takže bych to i s těmi základními našimi informacemi zopakoval, můžeme potom podiskutovat případně. A jenom k čemu jsem na ten rok došel, ne trošku, bych v podstatě asi konopí. Já vím, že je to umělé jakékoliv dělení. Stále mluvíme o jedné rostlince, ať je to sativa, indica, rudealis. Stále mluvíme o jedné rostlince, ať ho používáme jako technické, ať ho používáme jako rekreační, ať ho používáme jako v lidovém léčitelství nebo v medicíně. Řekl bych spíš možná v jemných českých niancích trošku nešťastný název konopí pro léčebné použití. Ono léčí téměř vždycky to konopí. Jo? Spíš by bylo možná hodně lékárenské, medicínské, nebo nevím úplně přesně. Tam je velký poměrně rozdíl, bych řekl, v trestním nebezpečí při tom lidovém léčitelství a rekreačním nebezpečí při pěstování výrobě distribuci. Čerpáme samozřejmě spoustu inspirací pro medicínu. U toho léčebného použití, které je v režimu léku, jak při zpracování, tak při používání, tady je spíš trestní nebezpečí pro mě jako lékaře při podání či nepodání, či špatném podání, či čemkoliv jiném, takže tam těch rozdílů pár je, takže to bych si dovolil takové své nebo pro sebe členění, můžete přijmout, nepřijmout, v celku je to možná k diskuzi. Teď jenom, to je můj vlastní zážitek. Od roku 2015, co se konopím, tak nějak jako zabývám, tak je to opravdu, tady je to můj vlastní zážitek, jak doopravdy konopí jsme měli a neměli. Z různých zdrojů je to jinak, takže myslím, že tohle jsem zažil. V roku 2015 tři odrůdy z konopí z Holandska v ceně 300 korun za gram došlo v říjnu či listopadu 2015. Ono je to s tím konopím jak pohádka, bylo nebylo u nás, nebo je není. Jo, pokud budeme přítomném čase, momentálně je. Na začátku dubna 2016 jsme použili léčebné konopí vypěstované v České republice, tady pan inženýr Krajčou, pouze jednu odrůdu v ceně 100 korun za gram, bez vaby byli jsme šťastní. To nám na konci ledna 2017 došlo. V květnu 2017 byl takový výkřik do tmy, se individuálně dobovci podařilo zajistit léčebné konopí z Holandska s expirací měsíc a půl, ale bylo zase za 300 za gram. Ona i ta stovka byla poměrně dost peněz pro pacienty, ne pro všechny dosažitelné, i když to bylo příznivější. Od července 2017 do prvního týdne roku 2018 jsme byli opět bez konopí. Na začátku roku 2018 dodal dovozce na český trh léčebné konopí z Kanady, celkem dvě odrůdy v ceně necelých 200, respektive 250 korun za gram, myslím s tím z DPH a z marží lékárny, jo? Aby se nedošlo k mýlce. A na další 4 roky je smlouva s českým pěstitelem za necelých, doufáme, finální cena do 200 korun za gram. I zase počítám DPH a marži lékárny. Pokud se bavím já o ceně, tak se bavím o tom, co zaplatí pacient. Neodečítám z toho DPH, neodečítám z toho marže lékárny, co reálně zaplatí pacient. Informace. Já už jsem to tady říkal loni, já to prezentuji kolegům lékařům takhle. Jo? Informace, alespoň základní. Brožurka kraji tady u vchodu nebo registrace. Pro mě a myslím, že pro všechny lékaře, kteří se o to zajímají, je velkou inspirací. Je to krátká, úderná, plná informací tady od Arna Hazenkampa. Jednak je v českém vydání, jednak je v angličtině ke stažení na stránkách Bedrocanu. Další zásadní informace, tady rešeršní práce kolegy Zábranského spolu s panem docentem, Hanušem, s panem profesorem Rokitou, která vyšla na rozhraní 2016 a 17. Proč konopí já ve své algeziologické praxi používám? Přiznám se, čím dál víc ho používám, čím dál víc mě fascinuje a čím dál raději ho používám. U toho paralelně používám standardní léky, které jsou. Zatím jsem ještě neměl možnost, jak už jsem možná několikrát prezentoval, mít konopí tak dlouho, abych ty
standardní léky typu opioidních či nesteroidních antirevmatik pacientům začal vysazovat, jo, protože nikdy ta perspektiva, a teď doufám, že ty 4 roky, že už se k tomu dostanu, jo, nějak někdy stáhnout opioidy a takhle. Takže zatím při standardní léčbě konopím pacientům vylepšuju jejich stav. Já už se často ani i bez konopí či s konopí pacientů úplně neptám přesně, jak to bolí, spíš nakolik jsou funkční, jak můžou fungovat a jak tu bolest prožívají. To je možná důležitější daleko než ta absolutní hodnota té bolesti. A toto je klasický obrazek profesora Kitty, Circus vitiosus chronické bolesti, kdy konopí tady můžem se trefit minimálně ze čtyř části, minimálně na třech částech, takže velmi dobře ho využijeme v té léčbě bolesti. Tady je to vlastně v celku potvrzené další velkou rešerční prací anglických kolegů, analyzovali si 20 000 referencí, podobně jako Zábranský, Hanuš, Rokita. Dobré důkazy na bolest, anxieta. Dost důležité pro mě ve své praxi. Spasticitu, nauzeu či vomiting beru v podstatě, protože nejsem neurolog, takže případně pokud to pomůže na tyhle věci, tak tady to je v podstatě pro mě jako algeziologa jakoby vedlejší a samozřejmě příznivý účinek, pokud to pomůže na tyhle věci. Menší reference jsou na poruchy spánku. Třeba, že první dojem většiny pacientů, který konopím léčím, je vylepšení jejich spánku. První dojem, který mě hlásí, jo, když si telefonujeme po, já nevím, až 7 až 10 dnech, tak první dojem, který mě hlásí, v 99% obrovské vylepšení spánku. Jo. V druhé fázi, samozřejmě, když člověk odpočne a se pořádně vyspí, tak i tu bolest případně snáší výrazně lépe. Tady jsou evidence nižší úrovně na tady ty potíže. Tady je závěr. V době toho 2016 neznamená, že to nemůže mít vliv, ale není zkušeností v dostupné literatuře, která vlastně je brána v evidence-based medicine o léčení konkrétně rakoviny konopím. Neznamená to, že do budoucna tahle cesta nebude. Je potřeba podporovat tady v tom další výzkum. Formy použití jenom tak jako zhrnutí, některé jsou, některé už nejsou. Budeme se bavit o českých poměrech. Kanabis květy, sušené samičí květy používají se. Mám to schválně škrklé, protože je to v podstatě při medicinálním konopí nezákonné. Vaporizace, perorální podání, lokální podání, různé poměry THC, CBD podle zrovna odrůdy. Jak s léčebným konopím začít? Schválně tam mám v podmínkách České republiky. Jo, protože, jak říkají Slováci, je to svojské, jo, minimálně zvláštní občas u nás, ale jako já z hlediska lékaře jsem rád, že zase něco máme, jo, k tomu, co můžu pacientům napsat. Takhle asi ne, teda, to by bylo ostrý. Jednak je potřeba sehnat si informace. Jo, ty zdroje jsem už uvedl. Setkávám se buď s úplným odmítáním, nebo s nekritickým očekáváním. Já bych to zase viděl někde uprostřed, každý extrém jako není úplně dobrý. Tady citace z toxikologického informačního střediska. Nebyla zaznamenána žádná smrtelná otrava THC na světě. Tady mám přepočítané, kolik by člověk musel spotřebovat sušiny. To je LD50, letal dost 50, kdy vlastně v podstatě 50% lidí po požití 7 kilo sušiny během chvilky, a to je to nejtvrdší kritérium, jo? Tak 50 je 50% pravděpodobnost, že umřete. Jo? Když spolikáte během půl hodiny 7 kilo suchých květů, jo? S obsahem THC, které je v Česku dispozici, takže, a to je to jedno z nejtvrdších kritérií, některé dokonce se dají připočítat na 35 kilo. Jo, je to tím, že koncentrace kanabidních receptorů u mozkově důležitých životních center je vcelku malá, na rozdíl třeba od těch opioidních receptorů.
Zkráceně novodobá historie, vyhláška známá, myslím, že paní doktorka Škrabalová ani stejně bude mluvit, takže to se budu, bych se opakoval. Tady jsou zákony, kterými se řídíme, jsou vypsány na webu SAKLu poměrně hodně. Co je důležité, co se mně v celku líbí, možná bude nějaký obor uražen a dotčen, nicméně to spektrum oboru mně připadá poměrně slušné, které to mohou předepisovat, stejně jak poměrně slušná je celé spektrum symptomů, či syndromů, či nemocí, na které to můžeme používat. Jak je to s receptem teďka? Mám trošku dojem, že jsme v Brně lehce napřed, jak jsem včera zjistil. Obě dvě, myslím, že fakultní nemocnice brněnské, že paní doktorko, máme téměř 100% si myslím aplikovanost elektronického receptu, jak fakultní nemocnice u svatelny, tak fakultní nemocnice Brno, na rozdíl od pražských fakultních nemocnic. Nevím, mají to blíž, ty dráty mají kratší a moc jim to nejde. Jo, možná u nás v nemocnici to bylo možná i v Bohunici díky konopí tím, že vlastně ten už předtím, když nebyl povinný elektronický recept, tak konopí bylo. A naši jeťáci aspoň jsou velmi, velmi friendly a měli to už trošku prošlapáno tu cestu, jo, sami pro sebe, takže možná díky tomu to konopí přispělo i tady k tomuto. Takže přechod z elektronického receptu na recept na léčivý přípravek s omezením, LPO, léčivý přípravek s omezením je v celku jednoduchý momentálně. Včera jsem na jedné akci, ke které se dostanu, říkal, že si to byl v roce 2015 maraton, tak teď bych to srovnal tak s 800 a 400 aplikováno na atletické vzdálenosti. Pokud to kopíruju, doklad o vzdělání pošlu na SAKL s průvodním dopisem, tak myslím, že do týdne mám přístup do registru léčivých přípravků s omezením. Nerad se zastávám tady v tomto, těch organizací obou, kterých se dotýká SUKL i SAKL, nicméně v tomhle jejich problém není. Jo? V tomhle určitě ne. Jo? Pokud se na to někdo vymlouvá, když to řeknu slušně, neříká pravdu. Jo? Pokud má již elektronický recept, to je zase možná otázka, kolikrát zařízení zaměstnavatele a takhle. Pak ještě další bývají problémy se softwarem, kdy i státní zařízení jsem zapsal, i zařízení, i soukromý program, nebo program prodávaný soukromou firmou, bylo potřeba ty ajťáky masírovat tak, že nakonec jsem jim sám ten zdrojový kód z těch stránek, jak toho SUKL musel poslat, aby ho tam implementovali. Jo, aby se opravdu spojoval ten počítač nebo ta stanice toho programu s tím registrem těch léčebných přípravků. Takže zase není to, jako tyhle problémy nejsou většinou v systému, ale v lidech. Jo, bohužel. Tak si říkal vcelku jednoduchý recept. Je potřeba se orientovat trošku na trhu, co je momentálně přes lékárnu. Do receptu se vypisuje obsah THC, CBD, vypisuje se cesta podání. Jsou povolené vaporizační, perorální a lokální. S tou lokální lehce problém, protože než se vyrobí případná mastička, tak recept propadne, jak jsme zkusmo zjistili. Dávkování je potřeba vyplnit poznámka lékárně, co s tím chci udělat. Předepsané množství. Lze předepsat pouze na jeden měsíc podle dávkování pacienta maximálně 180 gramů, ale pouze pacientovu měsíční dávku. Čili jestli má půl gramu denně, tak mu můžu předepsat maximálně 15 gramů. Na měsíc. Samozřejmě vytiskneme k tomu průvodku, k tomu e-receptu. Pacienti mají rádi něco, když drží v ruce, třeba, že by jim stačil ten číselný kód. Takhle vypadá ta průvodka od nás nemocnice. Jo, důležité je tady obsah THC, CBD. Toto ne, že bych neuměl dělit, to dělá ten program. Sám prosím slova. 1 gram, 1 tobolka večer, tady je ten kód pro tu lékárnu. Tohle lze poslat, a je to vlastně služba toho registru, SMS-kou nebo mailem. SMS-kou to chodí pouze tady ten kód.
E-mailem vám dojde PDF soubor, který je zaheslovaný vaším rodným číslem a není to služba toho zařízení, ale je to služba toho registru těch léčebných přípravků všech, nejenom s omezením. Cesty podání, kdybych se k tomu měl nějak vyjádřit. Vaporizačně v podstatě velmi čisté podání, rychlý nástup, snadná titrace, vzhledem množství použitého drahého rostlinného materiálu v celku ekonomické podání, joint nepovolené, řekl bych při té ceně, taky velmi neekonomické a v podstatě to také vaporizace, protože je to tady to, co máte před tím žhavým, toto už zhoří. Čaj, přidávky do jídla. Čaj jako doplněk rád ho pacientům doporučuji, používáme, je minimálně příjemný pro ty lidi, že se chvilku před tím spaním, než jdou spat, tak se sklidní, dají si ten čaj v pohodě, jo, i kdyby to nemělo přímo žádný efekt, ale nicméně ty terpeny, flavonoidy se tam vyluhujou, takže proč ne, nepřijde zase tak draho, akorát je potřeba možná, teď než bych chtěl Hance pochlebovat, Gabrielovi vybírat výrobce, že posílá mě moje tisková mluvčí nějaký test konopných čajů. Některé byly hrůza a jeden tam byl dokonce, že by se dal jako líp než do čajů, jako ubalit z něho brko a vykouřit, protože ten měl asi 6 nebo 7% THC, jo, ten čaj. Já ten zdroj nemám, to jsem někde nechal, ale to byl dobrý čaj, jo. Cesty podání při tom perorálním, čokoláda, koláčky. V rekreačním bezva, na začátku při první vyhlášce jsme čokoládu museli používat, protože jiná možnost nebyla, bylo to nevyráběná v lékárně, jak některé média udávají, že jsme v lékárně dělali čokoládu, ale bylo to jako výroba doma z toho konopí, které měli ti lidi, protože jiná možnost moc nebyla, vaporizery nebyly zaregistrované, nebyly tady, kouření se nesmělo. A perorálně žvíkat ten rostlinný materiál by asi ten úplně chutný není. Jo, takže proto do té čokolády, abychom to do těch lidí dostali. A pak byla nutnost, jak si už to lékárna s tím mohla něco dělat, tak trošku sofistikovanější přístup ty tobolky. Ano, byla to znouzecnost, nicméně mě už to 3 roky funguje u pacientů v celku. Ano, bude tam spoustu výhrad, bude tam spoustu toho. Nicméně stále jsem přesvědčen, tím splňuji doporučení. Samozřejmě pan docent Hanuš by neradil čípky, ale ty zase jako z rostlinného materiálu neuděláme. A pokud si má používat celá rostlinka, využít celý entourage efekt a tělo si to má vybrat, co chce, dejme mu to v té rostlince, ať si to přebere v tom střevě samo. Zatím si to, si myslím, celku úspěšně přebírá. Jo, aspoň u mých pacientů z bolesti. Jo. To jsem všechno říkal. Jo, a tyto bolky v podstatě, co byl důvod, že minimálně zvyšují cenu toho drahého materiálu, který je v té lékárně, protože pokud by v lékárně měli používat tu čokoládu, tam by už museli používat lékárenskou a zase by jsme byli s cenou úplně někde jinde. Jo, pacienty se dělali s čokoládou normálně z Lidlu nebo z Kauflandu, z vaření. Tady je ten postup zase v krátkosti. Odvážení, uzavření té lahvičky, sterilizátor 120 stupňů, 30 minut, plnidlo, rozdrcení, výroba těchto bolek. Dávkování. Už loni jsem prezentoval těch 0,125 gramů na první dávku. Je to opravdu takový sedmý schod, bylo to jako opravdu empiricky, kdy na ten začátek u většiny pacientů 4 gramů bylo hodně, 16 gramů bylo málo, jo, takže jsme začali používat takhle tu osmínku toho gramu. Mám tam kontra 0,66 gramů, tak to doporučovávala na začátku, co jsem měl zdroje různé, ale při tomhle konopí, pokud jsem pacientovi dal na začátek 0,5 gramu, tak jsem jako, no jak to říct slušně, no nebylo mu dobře, jo, úplně většině pacientů. Myslím předtím konopí naivních většinou. A pak od loňska používám občas u takových spíše drobných žen. Zatím u pána jsem to nepoužil ještě ani u jednoho a u těch žen asi u 4. Tady podle Itneru se dávkování, což jsou dávky tak 10x, 10x, 15x menší.
jo, ekvivalent 1,25 či 2,5 mg THC. A na tuhle dávku těch svinky gramů se dostáváme tak během měsíce, měsíce až dvou. Jo, takže jestli je to o naladění těch receptorů, nebo jak, nevím, to je záležitost spíš vědců fyziologických, než že bych to byl schopen vyzkoumat já. Na noc, celá asi hodinu před spaním, titrace nahoru minimálně po týdnu, dolů i hned, jak jsem říkal, těch 7 až 10 dní si telefonuje, nebo pacient telefonuje, referuje, co a jak, jak to vypadá. Upozornění na ovlivnění vědomí, což je důležité hrozně, aby s tím ten pacient počítal, že tady z té malé dávky opravdu může být lehce oviněn, jo, když s tím počítá, akceptuje to a drtivá většina, drtivé většiny to přechází během pár dní. Informace jednak pacientovi samozřejmě řeknu, a většina lidí používá internet, takže mu do dokumentace dávám odkazy na SAKL a na KOPAC, co jsou dva celkově velmi seriózní zdroje, z kterých si pacient může přečíst a vrátit se k tomu, to, co si v té ambulanci nezapamatuje. Případně vaporizér, tam je možno samozřejmě, jak se říkal, rychlého spojitějšího dávkování. Do budoucna bych viděl, a to už jsem tady o tom loni mluvil, ty nějakou formu perorální jako takovou delhdobí působící a vaporizér jako IR formu takovou s rychlým nástupem na zhoršení bolesti, na horší den, já nevím, při nějaké výroze, když ty bolesti jsou vyšší a podobně, takže v různých reagovat tím na situaci. Ideální dávka, to je známé, s úlevou při minimálním ovlivnění stavu vědomí. Nežadoucí účinky, jak jsem říkal, bavíme se o léku a každý lék, každá bylinka sebou vedlejší účinky nese. Bylinky nemlich stejně jako léky, možná nejsou tak koncentrované, nicméně celý starověk a středověk se bylinkama vcelku úspěšně trávili a jak je klasický výrok Paracelsa, rozdíl mezi lékem a jedem je pouze ve velikosti dávky. V ničem jiném. Já je nebudu opakovat. Dokonce a už se srovnáváme i s kontraindikací psychózy u indikovaných pacientů léčených u psychiatra kvůli psychóze. Mám asi 4. Řešili jsme to tak, že jsem si vyměnil dopis s tím psychiatrem, aby o tom písemně věděl, jestli s tím souhlasí. A požádal jsem ho o častější kontroly toho pacienta, a zvlášť v prvních dvou měsících, jestli tu psychózu nějak dekompenzujeme, a zatím nebyl problém. Mýty a poměry, pověry. Nutnost rozpuštění v tucích, to si myslím, že už není. Nebo je to lépe při extrakci těch účinných látek těch kanabinoidů, při tom celkovém používání není to úplně nejnutnější. U extraktu mám vždycky strach trošku, co se z toho ztratí. Jo, bavíme se tady o entourage efektu toho konopí. U toho extraktu vždycky mám strach, že bude to něco za něco. Jo. A jak se tady opakovaně bavím, už naše babičky a dědečkové tady to dělali do slivovice. 50%. 50% slivovice stále obsahuje 50% vody. Takže tam rozpustíme i v tucích rozpustné, rozpustíme tam i ve vodě rozpustné látky. Jo? Je to možná úplně laická představa, nicméně léta provozovaná babičkami, dědečkovi, je to tinktura vlastně, jo? Kořenářkami, babkami a v celku účinně. Jo? Takže uvidíme časem. Navíc jako jakékoliv pití, čehokoliv má v Česku velkou tradici, že jo? Zvlášť na Moravě. Modraminol marinol už tady byla řeč dneska. O konopí z ulice, ze zahrádky, z ulice průšvy s různou kontaminací, stříkání olovem, o tom už se mluvilo. Člověk se vystavuje nebezpečí, že je to nebezpečná droga, tak tady v té společnosti nemusím to nějak komentovat, není, že? CBD boom, klidně se na mě zlobte, já to považuji momentálně za poměrně otázku biznisu. Biznisu víc než léčení, nepochybně CBD má své účinky, samozřejmě je to poplatné náladě ve společnosti, je to poplatné legislativě a takhle, že je to legální, ale když jsem se díval na ceny kvalitních
CBD oleju, tak co vyčítáme potom to, že nám nahradí pojišťovna konopí, to vyjde dráž než to konopí z té lékárny, jo, potom ten CBD extrakt či olej. A tady budu střílet do vlastních řad u kolegů lékařů, řekl bych lenost, neochota, nedostatek informací nebo strach k vytvoření si vlastních zkušeností, osahání si toho a neustále odmítání, díky jakému si vymlouvání se na evidence medicine a takhle. Ano, ono se dostalo jako dobrou berličkou, občas dobrým kamarádem, ale taky často nepřítelem různých nových metod. Toto sice není, je to taková staronová metoda. Takže je to otázka spíš diskuzi a aby jsme tomu vyhověli, tak bude spíš asi jednodušší vytvořit nějaké evidence-based medicine důkazy, než proti tomu bojovat, na čemž pracujeme taky postupně. Co je nového v roce 2018, jak jsem už říkal, opět máme co předepisovat. Ve Slušovicích předpokládám, že včera říkali, že už sklízí pan inženýr Krajča pomaličku, jo, snad kontinuita na další 4 roky, pokud ho to nepřestane bavit, doufám. Jo, prosím, ne. Jo. Včera jsme u svaté Jany otevřeli vaporizační titrační edukační stanici, strašlivý název, nicméně můžou si tam, protože jsme dostali do Bedrokanu vaporizéry už před 2 rokama, můžou si lidi dojít vyzkoušet, já jim předepíšu konopí, můžou si ho donést, vyzkoušet si, osát si vaporizér, naučit se to, zkusit si to, jestli tahle cesta jim bude příjemná, aniž by museli investovat těch 12 000 hnedle za Volcano Medic, nebo 8,5 tisíce za Mighty Medic. Takže to jsou jediné 2 vaporizéry, které jsou certifikované k medicínskému provozu. Jsou registrované u nás v Česku na Státním ústavu pro kontrolu léčiv, protože jsou to vlastně jako medicínská zařízení. Takže podléhají tady té certifikaci. Bude další seminář na IPVZ, již pořadí 3. pod katedrou paliativní medicíny pod kuratelou doktora Slámy 5.6.2018. Od příštího pondělka, zatím teda pro naše lékaře jsme zvali z nemocnice a brněnské lékaře, začínáme jako fakultní nemocnice ve spolupráci se společností pro léčbu a výzkum kanabinoidů, jsem citoval možná špatně ten název, ale to nevadí, ten je správně tam napsaný. Budeme nabízet i po republice, že klidně tu takovou praktickou přednášku, jak to zavést, jak aspoň začít, nebo nejak začít. Aspoň, kde jsem narazil já, jsem ochoten přijet v podstatě do jakékoliv nemocnice, kde se sejde aspoň, kvůli jednomu člověku bych tam rád jezdil, aspoň 5-6 lidí, které to doopravdy zajímá. Nebudou za to žádné kredity, takže jako do nějakého toho prodejného kreditního systému České lékařské komory nepřispěju, jo, nicméně mělo by to mít praktický dopad nějak na takové pošťouchnutí těch kolegů, kteří o tom přemýšlejí a případně váhají, tak jak jim to ulehčit a aby nemuseli procházet tím martyriem, co já, můžu začít z mé startovací pozice a třeba za 2 roky budu učit já od nich. Tak, do budoucna zajistit konopí, jak fyzicky, aby byla rostlinka herba, tak finančně, aby bylo pro pacienty dostupné doopravdy, informovat lékařů, pacientů, vytváření silných dat v evidence-based medicine, multioborová spolupráce, přesvědčit, tam měla největší problém s neurologama občas. Dále podporovat základní výzkum efektu látek v konopí obsažených kanabidního systému člověka. Takže to bych navázal, doufám, že dalším slušným projektem ředitel našeho mezinárodního výzkumného institutu ICRC, který je v areálu svaté Anny, součástí svaté Anny, vypsal předevčírem výběrové řízení na vedoucího výzkumné jednotky pro konopí, kde podle jednání a velmi na tom bude participovat a spolupracovat ICCI, jo, kde by měl ten celku komplexní výzkum konopí nějakým způsobem být s pomocí tady
kluků z ICCI koordinován a řízen jak v preklinické, paraklinické, tak v klinické části. Takže doufujeme, že tenhle projekt dotáhneme taky do konce, jak se nám to podařilo s těma vaporizérama a budeme se příští rok pyšnit, že máme nějaký tým tady už vědecký, který bude schopen něco produkovat. Tady důležité kontakty, toto je, kdybyste někde lékaři začínali nebo něco, to je tady Monika Pecháčková, která tady někde sedí, teď to nevidím, nebo možná jsem já slepej, která vlastně ráda poskytne veškeré informace o výrobě těch tabulek, či co s tím má největší zkušenosti. Samozřejmě státní agentura pro léčebné konopí jako vrchní autorita tady v tom. Firma Medisan, vaporizéry, společnost pro léčbu bolesti, kde jsem členem výboru tady té odborné společnosti, občas dáváme informace na stránky naše sslb.cz a velmi pěkné informace jsou na stránkách OPACE, kde je to jako, už tady bylo řečeno, odborně pacientský spolek, který pravděpodobně, nebo pacientskou odborně, to je jedno, kde jsou velmi, velmi pěkné informace, aktuální informace. Tady je návod pro pana premiéra, ať nemusí brát peníze z různých jiných rezortů, kde je to důležité, vidí o tom mnohem levněji a aby teda nemusí na to jízdné a podobné ptákoviny v rámci předvolebního boje, vyšlo by o to mnohem levněji, tak na 10 milionů na rok a udělal by šťastných spoustu lidí. Jo, možná se nad tím někdy případně zamyslí. Já vám děkuju za pozornost, pokud máte nějaký dotaz, můžeme se domlouvat. Stále nedořešeno, já znovu zopakuju, trestné je řízení pod vlivem omamných látek, což v případě konopí znamená vyšší hladina v krvi než 2 nanogramy na mililitr, THC delta 9. Jo? Vzhledem k tomu, že každý odbourává v celku individuálně, ta dávka může být taky individuální, měli by uveřejnit Sklecan z Národního ústavu duševního zdraví studii, kdy zkoumali po jointech odbourávání. Takhle tady v tomto ještě to vyřešené nemám zatím. Řešili jsme to v rámci naší společnosti před časem s opioidy, jak se etabluje konopí, začneme pracovat i na tomhletom. Jo, to můžu jedině slíbit, zatím to pořešené opravdu není a je trestné řízení pod vlivem omamné látky, v tomhle případě THC delta 9, více než 2 nanogramy na mililitr. Vidím, že je potřeba někoho ráznějšího než jsi. Já jsem, právě když jsem byl na Suchdole, když byla taková minikonference, tak jsem se na to ptal pana Blahuty a ten mi to podával, takže vlastně ty pacienti, když požijou to konopí, tak by měla být nějaká doba, on říkal hodinu, dvě, tři, a pak by měli mít možnost řídit. Podával to tak, že zastaví hlídka, nebo když je zastaví hlídka, takže zkontroluje, že pacient, že to ověří ve registru a pokud nebudou jevit známky jakoby jasného ovlivnění, že budou moct řídit dál, tak já nevím, jestli to jeho stanovisko bylo oficiálně, jestli platí, nebo jestli paníčka Ebolový můžu předat. Oficiální stanovisko je to, co říkal pan doktor Hřib. Tudíž je tady platná legislativa, je tady platná vyhláška, takže řídit pod vlivem návykové látky je v rozporu s právními předpisy v České republice a ta hladina je 2 nanogramy přesně, 2 nanogramy, 1 mililitru krve. Ale jako tenhle postup, který říkal, jo, si myslím, že do budoucna bude na tom ověřit to prostě s psychologama, reakčními testy a podobně. Jo, tak jsme to řešili podobně s opioidy, kdy stabilní dávky opioidů nejsou důvodem k neřízení. Jo, pokud má pacient stabilní dávky opioidů, nejsou důvodem k neřízení, takže něco podobného doufujeme, že posuneme časem i v konopí, ale jsou to momentálně úplně jiné problémy, než toto řešit. Já tomu rozumím jenom, že pro ty pacienty by to bylo úplně vyřazení z nějakého života. Samozřejmě to je jeden z faktorů, který zásadně snižuje
snižuje dostupnost té léčby, tak... 80% mých pacientů na ambulanci je na autě závislých, takže to řešíme. Často si musí odpírat potom třeba dávku přes den toho konopí, berou si jenom na noc, dávají si bezpečnostní mez při tom perorálním bodání třeba nějakých 10 hodin, kdy ta pravděpodobnost, že by něco měli, ještě pak třeba s cestou do nemocnice na odběr krve, je ta pravděpodobnost velmi malá, takže tak se nějak jako domlouváme, oficiálně jim to podvíje musím zakázat. Já jsem právě viděl ty křivky a oni jsou, jednak jsou hodně individuální, to počkat přes noc ze zkušenosti jakoby nestačí. Otázka je, kdo by, já vím, že vy už děláte moc, že samozřejmě víc dělat nemůžete, ale otázka je, kdo by se to bude měl pověnovat a... Já se tomu rád budu věnovat, jak jako bude prostor a bude dostatek lidského materiálu a dostatek pacientů, z kterých půjdou předhodit psychologům, aby se nám k tomu vyjádřili. Zatím je jich hrozně málo, jo, těch lidí. Jo, a ty křivky, pokud vycházíš ze studie z Pražského soudního ústavu od docentky Balíkové, já to nemůžu říct nahlas, co si o tom myslím. Minimálně pro mě jsou ty výsledky velmi nevalidní a jsem schopen dokumentovat, kdybychom si ho tady někde našli, proč jsou pro mě nevalidní. Jasně, jasně. A jestli to chápu správně, bude nutná změna legislativy? Já si myslím, že ne. Já si myslím, že ne. Pokud to, pokud bych to aproximoval s těmi opioidy, jo, tak si myslím, že ne a prošlo nám to bez problému. A já se přiznám, jsem trošičku like, co se týká těch opioidů. Jaká je teda ta cesta, nebo ten psycholog to zkoumá a řekne, že to ovlivnění u člověka, který to používá stabilně, tak ta hladina by musela být mnohem vyšší. Jednoznačný výsledek z mnoha psychologických studií, že ovlivnění kognitivní funkci při používání opioidy při stabilních dávkách je ovlivňuje, to, nebo ty kognitivní funkce, ty opioidy ovlivňují mnohem méně než ta trvající bolest. Jasně. Jo? To bychom pak pacientům museli zakazovat řídit kvůli bolesti, když mají bolest. Dobře, děkuji moc, díky. Taky. Já jsem nechtěl skákat do řeči, ale ono se zapomíná často na to, že tam musí být samozřejmě, když hlídka zastaví člověka a zkontroluje, tak na místě udělá čistě kvalitativní test a tam už je prostor pro pacienta, když se přihlásí k tomu, že je v léčebném programu. Samozřejmě ta hlídka má možnost si to ověřit a oni totiž musí také policisté posuzovat a to možná by měli pacienti vědět nebo ti, kteří požívají i třeba konopné potraviny, protože i těch se to může týkat vzhledem zase k nějakým kumulativním hladinám a jejich tělesné konstituci, že ono respektive k tomu, aby byl spáchán přestupek nebo trestný čin, tak nejenom, že u toho člověka je prokázáno, že má nějaké hladiny, o nich se má, že je pod vlivem, ale on musí také být objektivně neschopen řídit. To znamená, že někdo další posuzuje a třeba při odběru krve nebo i při sepsání protokolu ten pacient nebo ten člověk, který to řeší, tak má... Já dodám, my už jsme tohle procedurou prošli, to jako prošlo právní analýzou. Samozřejmě, když pak jako z odběru krve vyjde, že mezi 2 a 10 nanogramy, tak třeba tenhle stav u konopí se bere, že ten člověk je pod vlivem, ale ten stav nevylučuje schopnost řídit až od 10 nanogramů na mililitr. To posuzují úřady, že je to stav vylučující schopnost řídit. A zároveň při tom vlastním, a já opravdu mluvím z konkrétní zkušenosti, dokonce z případů, které už takhle byly vyřešeny tím, že ten řidičský průkaz tomu člověku byl ponechán, protože prostě zahájilo se přestupkové řízení, ale prostě ten člověk měl správně vedenou obhajobu a tudíž mu ten řidičský průkaz, respektive nebyla mu udělena pokuta, ani mu nebyl odebrán řidičský průkaz, přestože v krvi měl 9,2 nanogramu na mililitr, protože tam musí být naplněno ještě, a on si správně nechal do těch, ať už do protokolu při zadržení, tak si nechal od té hlídky zapsat, zda jeví vnější známky, že není schopen, nebo že je pod vlivem, čímž to je vlastně to, co ty říkáš, že u těch opiátů, my zatím nemáme ten nástroj, aby policie s tím dokázala s tím v praxi pracovat, takže je tam potřeba jako vyšší aktivita toho člověka, aby znal svá práva a dokázal je využít.
Ale ten sám fakt, že někdo má vyšší hladinou nějaké látky, ještě automaticky nevede k tomu, že je prostě ať už trestná, nebo protože musí být naplněna i ta druhá podmínka, a to je, že on musí jevit ty známky, že není schopen. Není schopen, a takže nebo když si i při tom odběru krve ten dotyčný si nechal i od toho lékaře, tam bylo prostě zapsáno, že pacient nejeví vůbec žádné známky, že je pod vlivem, že není schopen řídit, je plně orientován časem, místem, osobou, kognitivní funkce nenarušeny. A samozřejmě pak v tom přestupkovém řízení, když měl tuhle evidenci, tak se mohl krásně o tyhle ty důkazy opřít a v podstatě to bylo zrušeno, zastaveno to přestupkové řízení, protože ten úřad neměl dostatek důkazů k tomu, aby skutečně mohl ten přestupek udělit, že daný člověk byl pod vlivem omamných a psychotropních látek neschopen řídit. Děkuji za dobrý tip pro pacienty, nicméně si myslím, že tam byl nedůsledný úřad v tomhle případě. Nechci, jako jsem pro pacienty, jsem pro řízení, samozřejmě, jo. A tam byl nedůsledný úřad, protože tady jsou ve hře dva zákony. Jeden, že nesmí řídit po vlivomelných látek, a druhý, že jevíš neschopnost řídit, a to jsem jako lékař ti povinen navrhnout nebo nechat ten řidičský průkaz odebrat. Jo? Odebrat řidičský průkaz je strašně jednoduchá věc nechat pacientovi. Jo? Ale strašná prasárna. Jo? Většinou. Ne vždy. Někdy některé obory to mají přímo z diagnózy, jo, některé obory takhle. A je to dobrý tip pro pacienty, kdy se jim to dá, vlastně pokud by to přišlo, že by bylo opravdu jako pozitivně odebrání, protože z toho slinného testu jsou to pouze metabolity, že jo. Tam není THC přímo, to jsou metabolity. To je důkaz o tom, že konopí měl kdysi, jo. A dobrý tip pro pacienty, ať si tady tohle nechají tam případně zapsat i do protokolu od policie i od toho odebírajícího lékaře. Dík. Ještě kratoučká otázka. Já jsem to pochopil tak, že když to člověk vykouří nebo vopoizuje, varianta A, nebo varianta B, když to sní, takže ty metabolické procesy nebo ten neosklad tam probíhá trošičku jinak a že se tam vytvoří. To bude ještě, tam je to spíš akorát o rychlosti a o časové prodlevě, než že by o nějaké další kvalitě. V té krvi to vyjde stejně, nebo nebude tam něco jiného mimo toho THC potom? Já myslím, že to. A ty metabolity z toho testu vyjdou úplně stejně? Asi pravděpodobně ano, ještě jsme to neskoumali tedy. Jo, ale myslím, že vyjdou úplně stejně, protože ty jsou několik dalších dní v tom těle. Dobře, díky. Jo. Dobrý den, já bych se chtěl zeptat, z jakého důvodu jste se při své léčebné praxi vydali takovým tím předepisováním těch tobolek konopných? Znouzecnost. A ne spíš třeba tou formou čípku, jak vám doporučoval pan docent Hanuš? Zkuste mě poradit, jak z mletého materiálu, ne z extraktu, vyrobit čípek, který pronikne přes cévní stěnu, protože rektální podání je proniknutí přes cévní stěnu a tam už to musí být v extraktu, na molekuly. Takhle z toho mletého materiálu si akorát odřete prdel. To chápu, ale ona není možnost udělat z toho rostlinného materiálu nejdříve extrakt? Prosím? Není možnost udělat z toho rostlinného materiálu nejdříve extrakt a ten potom zpracovávat? Znovu se vracím k tomu. Jednoduchá věc. Peníze. Jenom peníze, nic jiného. Jo, jenom peníze. Jestli můžu, tak já si myslím, že to úplně peníze nejsou. Není lékopisný článek pro lékárníky a lékárník nemůže připravit právě tenhle ten standardizovaný extrakt, který by pak použil do mastiček, do čípku nebo cokoliv jiného. Tam je ten průšvih. My můžeme jako lékárníci připravit to, co dostaneme na tom receptu od pana doktora, a připravíme to teď a tady pro toho konkrétního pacienta. Ale do zásoby si něco mezi připravit, to prostě nám současná legislativa neumožňuje, a jak vím, tak není jenom článek, nebo článek lékopisný neschází jenom našem lékopisu českým, kterým se minulý rok vydal jako nový, takže je docela průšvih, že to tam není, ale není ani v tom evropském. Ale zase asi paní doktorka ze SÚKLu nás tady bude informovat, že nějaký ty procesy tady snad už běží. Jo, ale zase stejně jsem přesvědčen, nebo já bych byl hrozně rád, kdyby nebyl. A že ten ne, ale postup, když nemáme ten článek, my nemůžeme nic. Ale kdyby ten článek byl, ten se dá vytvořit, nebo postupně se dá vytvořit, ale jako jde o tu cenu, jo, stále. Když slevníme základní vstupní, zase jsme u toho. Souhlas. Slevnit základní vstupní materiál, pak můžeme se bavit o extraktech, jo, protože všechno je to přidaná hodnota nějaká na tom a všechno to bude zase zdražovat. To je průšvih.
Ale já bych ho používal rád. I když nevím, kdo by si chtěl čtyřikrátně strkat čípek do zadku. Jako. Já to jako chápu, ale právě je prokázáno, že ve formě těch čípků je lepší biodostupnost, nedochází k přeměně, já nevím, THC na to 11, které je víc psychoaktivní a tak dále. Takže... Já si myslím, že tohle trošku potřebuje ještě další zkoumání a říkám, zkoumat to budeme klidně, ještě budeme používat, takže na to budeme mít prachy. Jo? Bohužel se to odvíjí zase od těch hloupých peněz. No a kdybyste tu sušinu, kterou vlastně ten pacient dostane, kterou si koupí, vyluhovali jenom v té čípkovině, tak tím pádem obejdete extrakt. Že bychom to... vyluhovali v čem? No v čípkovině, ať je to Adept Solidus, nebo já nevím, čípkovina, která jak dlouho je tam máme luhovat? Jak dlouho je tam luhovat? Tak furt je tam ten efekt daleko silnější pro toho pacienta, když to do sebe dostane rektálně, tak mu odpadne psychická změna a může hlavně potom řídit auto, že jo? Protože proč? Potom nenalíže. Potom může řídit auto po čípku? No pokud dostanete čípky a zastaví vás hlídka, tak ten test lízací, který oni používají, to neodhalí. Ale no tak. No tak. No tak. Ale no tak. To není vůbec pravda. Tak. Pokud se má vstřebat nějaké THC, CBD a mluvíme, se vstřebávají zároveň v podstatě úplně stejně, tak je holý nesmysl, že by z čípku neměl hladinu THC v krvi. To je fyziologickým pravidlům. No. Pak je teda další možnost, že z toho čípku, z kterého jste nic nenalízal, jo, se ty kanabinoidy nevstřebaly, protože tam byly namleté nebo nevyluhované a vstřebaly se pouze terpeny, flavonoidy, které vám od té bolesti případně pomohly. No po klasickém čípku, který máte udělaný z normálního extraktu, tak nenalížete druhý den. To si s váma klidně vsadím. Já jsem se skoro možná sázel... Chtěl bych vidět analýzu toho extraktu předtím, než si ho tam dáte, ten čípek, jo, a skoro bych tomu nevěřil, že nenalížete nic. Ne, jenom chci říct to, že ta sušina, pokud by se vyluhovala, ať je to buď v kakao oleu nebo Adept Solidus, což jsou dvě základní čípkoviny, ať už po jakoukoliv dobu byla předtím jenom samozřejmě na určitou teplotu jakoby aktivována, tak do toho pacienta se dostane furt jakoby s daleko větším efektem, než při tom orálním podání. Pokud mě lidi reagují na 8 gramů perorálně velmi příznivě, nevím, jaký ještě níž s tím čípkem a proč, jo, a s pacienty pracuju 18 let na algezologické ambulanci. Připadá mě opravdu, když pomínu to, že je lehce úchylné si strkat třikrátní čípek do zadku, jo, nevím, jak to koho baví, jo, ale většina lidí čípkovou formu dost nemá ráda. Je to jako opravdu nutnost. Tak opravdu nevěřím, že... ano, z extraktu, dobře připraveného, z nasekanými molekulama, se vším, ano, dostupnost prelektum je téměř jako intravenózní podání. No, ale zase celý efekt je odostání účinné látky do krve, u všech léků. Ať je to konopí, ať je to bylinka. Jsou nemoci, když do sebe potřebujete dostat daleko víc toho výtažku. Daleko, co jsem nerozuměl? Že jsou nemoci, kde nestačí ta vaše dávka, ta je maximálně na to centrum, jakoby na tu bolest, to je schopný ovlivnit. Jasně, já se nemůžu bavit o neurologii, já se nemůžu bavit o psychiatrii, protože v tomhle nejsem kován. Jo? Jasně, tam nejsem schopen diskutovat fundovaně. Já jsem schopen fundovat diskutovat ohledně bolesti. Here is one more question. Tady pán se ptá z Maďarska, který tam mají založenou jako medical cannabis pro pacienty, takovou skupinu. Tak se ptá, jestli to konopí, který používáte do těch čípků, jestli je dekarboxylovaný, je upravený tepelně nebo ne. Jestli je to myslíš, jenom do tobolek. Mm-hmm. Do tobolek, čípky nepoužívám. Do tobolek ano, je tepelně dekarboxylované, 30 minut ve 120 stupních v zavřené hlavičce ve sterilizátoru. You didn't hear it. Můžeš to zopakovat? A to dokonce ukážu, já to mám vyfocené. Tady je to. Yeah. So they heat it 30 minutes, 120 degrees. A
Používáš neupravený konopí ve své klinické praxi, třeba do těch vaporizérů? Nebo? Neupravené je do vaporizéru, samozřejmě to nechávám napsat, že to vydávají v lékárně volně nebo rozvážené po... When he prescribe it only in the capsules. This... Okay. I think... Okay, last question. Já se ještě jednou teda vmísím do debaty. Diskutovaly se tady dvě věci, dekarboxylace do tobolek. Ano, tam, aby se vytvořilo to THC, ale doporučují se teploty pod 100 stupňů a k tomu určitá patřičná doba, protože... Nesouhlasím. Já do toho doložím dekarboxylační graf z časopisu chromatografii, kde pod 100 stupňů by to trvalo asi 3 dní. Ne. Možná. Mám tady i časy, já to za chvilku odrecituju eventuálně, ale jde o to, že tam vzniká CBN, tuším, který zase je úplně nepříhodný pro ten organismus. A jak se tady diskutovala ta cesta podání, tak jestliže podáte THC, CBD perorálně, tak se vstřebá přes žaludek do krve a střevo, a tou krví je zaneseno do jater, kde se zase z toho THC metabolizuje nebo přetváří na hydroxy THC, který je ještě více omamné než to samotné THC. Jestliže podáme právě THC v tom čípku, tak se začíná již střebávání přesně na té sliznici toho rekta a co se jedině změní je to, že ten první oběh nejde přes játra, ale jde už rovnou do krve a už rovnou může působit. Nicméně ta krev přece si nemůžeme představovat, že všechno to, co se střebá, že to je jeden jediný oběh, který se vyhne játrům. Tam to prostě začne působit dřív ve vyšších dávkách, ale do těch jater to s tou krví zase bude takhle cirkulovat, jak nám ten krevní oběh koluje tím tělem. A to znamená, že zase se tam to THC bude metabolizovat i na to hydroxy THC, která je více omamné, ale bude ho tam míň o to, že se to již začalo střebávat z té sliznice nebo z té slivnice toho konečníku. Takže jenom trošku, že jste spletli některé věci dohromady. Efekt first pass efektu moc nevěřím ani u opioidů, jo, prosím, takže u THC mě to taky nepřesvědčíte úplně dvakrát. Jako on, ano, samozřejmě je to jasné, je to všechno, ale je to zdržet jenom o 10 minut. Jsou případy epileptiky, Přátelé, já vás zastavím, prosím, dostávám se tady nějaké jakoby osobní diskuze dvou odborníků, která nevím, jestli úplně všechny tady zajímá. A hlavně jako... Máme čas.